Dovolte, abych vám všem, než začne náš novoroční ohňostroj, popřál, a já za mě dneska bude mluvit hudba, takže já vám jenom přeju naprosto vše nej a ať se vám v novém roce splní vše, co si sami přejete. Teď dám slovo Jirkovi Dvořáčkovi. Já děkuji za slovo a já vám přeji vše dobré v roce 2016. Hodně úspěchů v osobním i profesním životě a ať se vám plní všechny vaše sny, tak jak řekl pan starosta. Takže vše dobré v roce 2016. No a protože já jsem tady v loni dal slib, tak jsem ho opravdu splnil. Náš ohňostroj bude na muziku, kterou jsem opravdu dal dohromady. Tímto chci poděkovat velice Martinovi Zezulovi, jestli tady je, který mě pomohl jak s aranží, tak hlavně velice dlouhou práci ve studiu, takže mu tím moc děkuju. Tak a teď už vzhůru do našeho tradičního novoročního ohňostroje, tentokrát s číslem 2016.